dnešním díle adventního kalendáře se podíváme na jednu z dalších plánovaných trolejbusových tratí. Máme krásnou adventní atmosféru a budeme si vyprávět o té, o které se zrovna moc nemluví, jako o tratích na letiště a na Strahov. Dnešním tématem bude linka 207. Tato linka už od nepaměti jezdí mezi Ohradou, Florencem a Staroměstskou. Je to jedna z mála autobusových linek, které křižují centrum města. Její elektrifikace tak bude muset být velmi citlivou záležitostí. Víceméně všechny plány na elektrifikaci tak nehovoří o trolejbusech, nýbrž o elektrobusech. Ty by rozhodně byly na 207 jako dělané. Jsou tiché, nesmrdí a vypadají moderně, což jsou všechno aspekty, které by centru města jedině pomohly. Linka je navíc relativně krátká, a tak by nemuselo dělat problémy samotné dobíjení elektrobusů. Pokud by se umístily na obě konečné dobíjecí stanice, vozy by mohly zvládnout velké kolony, které bývají například v Husické ulici. Jak je vám asi jasné, plány na elektrobusy za 150 milionů na 207 se nenaplnily. A tak na ní potkáváme stále, jen a pouze, sorky. Dnes se nebudeme bavit jenom o elektrobusech. Existuje zde totiž možnost nasazovat tady parciální trolejbusy. Logické by pak bylo v 2-kilometrovém úseku tady v Husické ulici vystavět trolejové vedení. Na dráty už tady lidé dříve v historii zvyklí byli. Vedla zde tudy totiž tramvajová trať. Troleje by tak sice byly jen asi na 40% trasy, což není mnoho. Nicméně by autobusům pomohly překonávat jediné výraznější stoupání na lince a zároveň by vedly nejkritičtějším místem na lince z hlediska dopravních kolon. Tato varianta má potenciál využití i dalšími autobusovými linkami, například linkou 133. Ale abych tak řekl, lepší elektrobus v hrsti, nežli trolejbus na střeše. Zavádění trolejbusových tratí je mnohem více finančně náročné a slíbeného trolejbusu bychom se možná nikdy nedočkali. Závěrem bych rád podotkl, že elektrifikace linky 207 má smysl a neměla by být tolik zastíněna ostatními trolejbusovými a elektrobusovými projekty.